Takže čau, vítám vás u dalšího videa a dneska si tu srovnáme tyto dva telefony, protože jak už se můžete vidět, nebo někde chy možná z vás ne, ale Alcatel v roce 2012, ne, pardon, 2020 se rozhodl dál vydávat svoje telefony a v roce 2020 vydal telefon, který má hrozně moc pěkný parametry, ale až tak tolik ne úplně dobrou ramku, nebo spíš kapacitu úložiště, který tu u modelu 2020 ty 1S-ky máme pouze 32 GB úložiště, ale uvidíme. Tady to porovnávání není z Alze, protože Alze ještě neprodává Alcatel 1 z 2020, takže dneska to bude z Heureky a snad se nám podaří zjistit, kdo z těchto telefonů je nejlepší. Buď tady ten Alcatel 1S, model 2019, nebo rok výroby 2019, nebo tenhle Alcatel 1S 2020. Tedy rok výroby 2020. Takže bych to si začal tím má odlišnýma parametrama, tedy verzi operačního systému je Android 9.0 Pie, tady u toho a tady u toho je Android 10. No, tady bych asi to tak za stolik nechyšel, tady si myslím, že oba mají něco do sebe, takže da. Hmotnost 146 gramů versus 165 gramů, takže od těch 19 gramů je těžší. OK, no tak jakoby těžší telefon, to není zase hrozné, to mám, vám maximálně budou padat kalhoty, ale jako čím víc stoupá velikost displeje, tím pak víc stoupá i hmotnost. Takhle to prostě je. Takže dál tu máme paměť RAM. Máme tu 4 GB RAM a 3 GB RAM. Tady si myslím, že i 3 GB RAM úplně naprosto ideální není, ale není to zas tak na všechny hry, že to nerozjede. Dle mě úplně všechny hry, ale jako tam pak se spolíhejte spíš na procesor, protože to pak rozhoduje o tom, kolik her rozjedete vůbec, nebo kolik si můžete dovolit rozjet her. Dle mého názoru, nevím, jak je to doopravdy, ale dle mě je to takhle. Takže za případné špatný, jakoby za to, co jsem se spletl, když tak se omlouvám, jestli by to bylo jinak, ale myslím si, že to je takhle. Takže tady jsme teďka probrali hlavní charakteristiky, no a tady až na nějaký věci si myslím, že oba ještě ujdou, takže jdeme dál. Display, tady už to bude cikcak, protože tu máme 5,5-palcový display a 6,22-palcový display. A co se týče rozlišení, tak tu máme 1440x720 a 1520x720. No, display je to o něco většinou. A s tím i stoupá poměr stran displeje, který je u Alcatel 1 až 2019 18:9 a u modelu 1 až 2020 je to 19:9. No, hodně slušný. Takže tady je jasný, že tady ten je prostě bezhramečkovej a větší. Takže jakoby cena je už taky hodně slušná. Jako má to 3 foťáky a slušný to. Slušnou cenu jsem čekal, že to bude víc, ale
jakoby i pod 3000 mobil je fakt top. No uvidíme, jestli to bude mít nějaký zápory. Takže tady máme rozměry, zase přeskočíme. No, tam se asi stejně budu mít všichni skoro to samý. No, fotoaparát mají též samej. Sice tady je napsáno jako pomlčka, ale to prostě u hračky tak je, ale podle toho, že to má tři objektivy, tak je jasný, že to nemá sice duální, ale nějak trojitý zadní, takže OK. Takže přejdeme až sem, kde to začíná počet objektivů zadního fotoaparátu. Dva objektivy versus tři objektivy, no. Tady jako je jasný, že už takhle Alcatel 1 z 2020 vede. Že ho též vyhodíme, ale já bych to chtěl dojet až do konce. Takže, OK. Počet objektivů předního fotoaparátu 1. Jeden objektiv versus jeden objektiv, tady máme ještě to. Světelnost objektivu hlavního fotoaparátu tam vede jasně 1 z 2020 a světelnost objektivu předního fotoaparátu tam mají to též samý. Takže asi tak. Tak. Teďka tu máme maximální rozlišení videa, takže tady oba dva telefony tučejí ve Full HD při maximální dosažitelné snímkové frekvenci 30 snímku za sekundu, což není úplně OK, ale jako furt lepší než nic. Takže tady máme rozhodně, tu máme přehrávání MP3, má to jack pro jakoby 3,5 mm jack pro sluchátka, verze Bluetooth tu máme 4.2.5.0, tenhle má nejnovější Bluetooth, dále tu máme kapacita baterie 3060 až 4000 mAh, no, to už je jakoby hodně, no. Bezdrátové nabíjení nemáme ani u obou, frekvence procesoru tady mají, tenhle telefon má 8 MHz víc, 8 jader, 64 GB úložiště, 32 GB úložiště, no, a to je asi to tež, takže to jsme si narychlo srovnali tyhle dva telefony. Asi je vám jasný, kdo vyhraje, takže jsme se sice nemuseli srovnávat, ale prostě to bylo jenom to, abyste věděli, že Alcatel, prostě ta společnost se rozhodla vydat nový telefon. Ale za docela dost slušný peníze. Jo, teďka vám ještě povím, ještě než se s váma rozloučím, tak vám povím u tohohle novýho, jaký to má zápory. Zápory to má menší úložiště, no jakoby mohli tam přidat i lepší, větší rámku, ale to bych ještě nechal. Dál tu máme, dál, no, jakoby ještě frekvence procesoru, jo, ale to dejme tomu, že to taky jde. Ale jinak nic, až na to slabý úložiště, tak si myslím, že tenhle telefon je jasný top. A tak no, takže já už se s váma pro tohle video rozloučím. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte označit lajkem a rozhodně odběr, subscribe, no odběr mi sem dej a pak ještě zvoneček a já se s váma pro dnešní den rozloučím a mějte se krásně a čau.